Tomáš Staník dneska za 21 metrů těsně a je z toho třetí příčka, tak co na to říkáte? Tak jsem rád, že jsem samozřejmě uhájil bednu, protože to vždycky v takovéhle konkurenci potěší. A samozřejmě škoda, že pak začalo pršet, no, co na to můžu jiného říct, no, protože v tom už se takovýmhle dešti už se prostě házet nedá, no, to na technické disciplíny už je takovej trošku mor, no. Váš první pokus letěl úplně mimo, co jste změnil pak do toho druhého, který byl za těch 21 metrů? Tak já teď si ho přehrávám. Moc jsem ho roztočil, chtěl jsem ho začít nohama, jenomže ty nohy ještě nejsou takový, ta sezóna je dlouhá, prostě asi jsme natrénovali až moc a chce to dozrát. A takže ty nohy jsou trošku pomalejší a předběh mě vršek, ale naplo mě to hezky, no, škoda, že ta výseč není trošku víc doleva, myslím si, že by to byl taky pěkný pokus celkem. Co jste říkal na vaše soupeře, dnes to bylo asi nedosažitelné, ty jejich metry. No, tak to je dlouho nedosažitelné, samozřejmě je to světová extra třída. Soutěží dva se perou o to, kdo hodí světový rekord, no a samozřejmě ta konkurence vůbec ve světě je obrovská, jako vidíte, hodím 21 metrů a jsem třetí o 70 cm, takže ten odstup tam je, ale sezóna je dlouhá, takže už tady taky několikrát bylo, že jsem házel daleko, pak jsem na akci hodil míň, nebo vůbec jsem neměl medaily a ta sezóna byla braná jako neúspěšná, takže pro mě je cíl prostě Dauha a na to se soustředíme, no, tohle jsou meetingy, sice se trápím trošku, každý pokus je jiný, ale já věřím, že na tom zapracujem a i to tělo začne poslouchat hlavu trošku. Sám jste to říkal, sezóna je dlouhá, jak teď bude pokračovat ta vaše sezóna? Bude pokračovat tak, že teď další závod bude vlastně na Stanfordu, Diamantová liga, a pak pojedu na dovolenou, protože si myslím, že to taky může pomoct, to odpočnout v hlavě a až se vrátím, tak půjdu Kladno, Asii, nějaké soustředění tam máme naplánovaný kratší a Republika, Evropa, družstev, jestli budu nominovaný teda a tak dále. Bude to divoký, trénovat se bude a závodit se bude. Moc krát děkuju. Také díky.